Pane Kolibo, jak se vám líbí dnešní oslavy vinařství v Mikulčicích? Musím říct, že se mi to líbí, protože to pořádá moje rodina a všechno zajistuje. A hlavně to zajistují ty dva moji kluci, jako vnuci. A nejvíc ten Jakub, jo, to je vysokoškolák, už je inženýrek. Ještě. Jako rodina jsme nesmírně soudržná, podporujeme se, když něco někdo potřebuje. Automaticky jdeme do vinohradu dělat, pracovat, pomáhat si. My jsme jako otec se synem začali před 20 lety. Dneska je chováme těch 300 včelstev a teď už to dělá můj syn s manželkou. No a já jim sem tam pomožu nebo tak nějak. Takže už jsou úplně skoro v důchodě. Ale jsou šťastný, mám perfektní rodinu.